Takže děkuji za nominaci Ali Šánka, který je dostal do této hry. A tím chci vyzvat pana ministra Chálka, pana režisera Kohana a Koláka a Milana Luhového, jak pokračují v této věci. Samozřejmě mě polí moji kolegové a já to trošku ještě navýším. A kromě toho, že mě polí, tak dám samozřejmě $100, který patří do této nadace. Takže pojďte na to.